Značka je předpoklad určitých kvalit, vlastností nebo taky hodnot a názorů. Je to pouze předpoklad. My předpokládáme z hlediska nějaké své minulosti nebo od názorů vašich blízkých, z názorů nebo to, co se dočtete v médiích, to, co vidíte na internetu, tak předpokládáte, že to, co je spojeno s nějakou určitou značkou, musí mít nějaké kvality, nějaké vlastnosti u lidí, pak nějaké hodnoty a nebo taky názory. Možná se spoustu lidem vybaví třeba důvěryhodnost, pravdomluvnost a tyhle ty pozitivní vlastnosti. Naopak další fotka, Agáta Hanichová. Můžete nahlas, ať to slyším? Amnestie. Amnestie, no bestie. Jo, že nemůžete zprostě? Pravdomluvnost. Ale to je možný, že on si to o sobě myslí. Je to rozmožný, protože my, když vnímáme nějakou určitou značku, tak my musíme vnímat v tom smyslu, co si o nás myslí ostatní lidé. Ne to, co si o sobě myslíme sami. Je možné, že Miroslav Kalousek sebe vnímá jako pravdomluvného, schopného politika, který napravuje českou ekonomiku, ale v našich očích jste klienti, kteří v životě neprodávali nemovitosti, nemají žádné zkušenosti s prodejem nemovitostí a stojíte před rozhodnutím. Chci dát nebo chci prodat svou nemovitost, ale nevím, kterou si vybrat realitní kancelář, ale mám pouze tyto čtyři možnosti. Zkuste si v duchu vybrat, kterou kancelář byste si vybrali pro prodej své nemovitosti. Některé značky možná znáte, některé možná ne. Nicméně máte nějaký předpoklad jejich asi určitých vlastností. Vyberte si nějakou značku a půjdeme dál. Máte vybráno všichni? Co když těmto značkám přidělíme konkrétní osoby? Pořád trváte na svém výběru? Nebo byste teď výběr přehodnotili, když vám řeknu, že o prodej vaší nemovitosti se bude starat tento konkrétní makléř? Vezměme v potaz, že tyto lidé se stanou teď makléři a budou se starat o prodej vaší nemovitosti. Kdo z vás si vybral Remax? Ruku nahoru. Ještě, že to nevidí pan ředitel? Tak. A trváte stále na tom, aby vaše nemovitost prodával pan Miroslav Kalousek, když jste si vybrali Remax? Ano, on je velmi schopný. Určitě má zajímavou klientelu. Určitě ano. Kdo z vás si vybral Century? Já věřím, že jste taky spokojen, jak vás tak vidím. Vybral si někdo MM Reality? A souhlasíte s výběrem toho makléře? Nicméně mnoho lidí dává preferenci právě na konkrétní obličeje konkrétních makléřů, jejichž vlastnosti zná, kde má nějaký předpoklad, že je to například férový člověk, že je schopný, že má spoustu klientů, že bude včas odpovídat na maily, bude včas odpovídat na telefony. A tu realitní kancelář dá až na druhé místo. Vybírá si podle konkrétních lidí. Takže ještě jednou, značka je vlastně předpoklad určitých kvalit, vlastností nebo taky hodnot a názorů. Vidíte, že určitě se shodneme na tom, že hodnoty a názory těchto dvou lidí budou zcela odlišné. A já si myslím, že tady je super jeden citát Tomáše Bati. Chcete-li vybudovat velký podnik, pak začněte budovat nebo vybudovat nejdřív sebe. A já bych to ještě doplnil. Budujte to, nad čím máte absolutní moc. Já souhlasím s vámi, že jste v rámci nějaké realitní kanceláře, která má nějakou dobrou kredibilitu, která má nějaké dobré jméno, pod kterou chcete spolupracovat, protože je to pro vás nějaký důvodu výhodný. S tím já naprosto souhlasím. Nicméně je potřeba si uvědomit, že každý z nás tady jsme podnikatelé. A naším cílem je samozřejmě budovat zisk a budovat svoje jméno. Je vás tady 150, všichni jste spojili, nebo 130, všichni jste spojili jméno s jednou realitní kanceláří. Nicméně pojďme najít tu odlišnost, protože brand, osobní značka je vlastně otázka odlišnosti. Kdybyste vy všichni tady přišli na náběr jedné nemovitosti, tak mě by zajímalo, čím byste se odlišili. Co je ta vaše konkrétní odlišnost? V čem jste vy jako makléř jedinečný? Co je ta vaše osobní značka? Když si budete konkurovat v rámci jedné realitní sítě. Máte někdo pro mě nějakou odpověď?
Čím se odlišíte od vašeho kolegu, který sedí vpravo nebo vlevo od vás? Zkušenosti. Další? Čím byste se vy odlišili, pánové? Kdybyste šli na náběr spolu s těmito vašimi kolegy a byla by jedna věc, kterou byste si měli odlišit. A to je právě ta osobní značka. Co děláte jiného než makléř vpravo nebo vlevo od vás? To je to, o čem se já chci dneska bavit. Značka, vlevo bylo napsáno značka, vpravo s šancí na úspěch, nebo s šancí uspět, je v podstatě pravidelné naplňování očekávatelného. Od nás, od realitních makléřů, se očekává, že budeme prodávat nemovitosti. Očekává se, že zajistíme právní servis zdarma, že budeme inzerovat na 45, ne-li víc realitních serverech, že budeme rychlí, že to uděláme bezpečně, že uděláme odhad nemovitosti, že uděláme daňové přiznání. Ale to jsou pořád ty očekávatelné věci. Tady ještě v tomhle není odlišnost. V tomhle tu odlišnost nehledejte. Stejně tak, jako že se od pekaře očekává, že upeče dobrý chleba, který bude chutnat, který bude mít křupavou kůrku a bude stát dobrý peníze, tak od nás, od realitních makléřů, se očekává, že nabídneme lidem kvalitní realitní službu a splníme všechny tady tyhle body. Pokud chodíte na náběr a prezentujete se tímto, tak si na to dejte pozor. Takto se prezentují všichni realitní makléři. Tady ještě není ta odlišnost. Tohle děláme vesměs všichni. Snažíme se získat co nejvíc, nabídnout co nejvíc služeb, ale pořád jsme na bázi očekávatelného. To se od nás, od realitních makléřů, očekává. Já bych vás chtěl přimět k tomu, ať začnete budovat svou značku na bázi neočekávatelné. Ať vymyslíte něco, s čím ti klienti ještě nepočítají, čím se odlišíte. Jak jsem říkal, je vás tady 130, všichni předpokládám, že nabídnete to očekávatelné. Někdo navíc nabídne své zkušenosti. Ale mě zajímá, nebo klienty určitě zajímá, čím se odlišíte. Měl jsem jeden takový příklad a ten mě docela formoval, když jsem byl na náběru nemovitosti a majitel mi říkal, bylo tady před váma 10 realitních makléřů, ale všichni mi nabízeli to samý. Nabídněte mi jednu věc, řekněte mi jednu věc, proč bych měl spolupracovat s váma. Jeden marketingový trik, jednu nějakou konkrétní věc, co uděláte navíc oproti těm dalším realitním makléřům a já tu nemovitost svěřím exkluzivně vám. Ale já bych z vás chtěl vyzvat k tomu, ať tady spolu trošku komunikujeme. Jak jsem říkal před okamžikem, zkuste prosím vymyslet něco, čím se odlišíte. Čím budete jiní oproti vašim kolegům, kteří sedí tady vedle vás. Zkuste vymyslet jednu věc, kdybych vám slíbil, že mám na prodej v Praze vilu, která stojí 50 milionů, dám vám provizi 4% z té vily, budete ji prodávat exkluzivně, všechno budete mít na starosti vy, dám vám tu nemovitost do prodeje i hned, ale prosím, vymyslete jednu věc, v čem se odlišíte, v čem mě zaujmete a co pro mě v rámci té realitní služby uděláte jinak. Zkuste si dát teďka půl minutu a zamyslet se. Co je ta věc, kterou uděláte jinak? Máte to? Kdo z vás našel nějakou odlišnost? Já bych to měl jednoduchý, že u té vily bych sázel na to, že s těmi zájemci bych dokázal hovořit na odborné téma, kdyby třeba se, protože jsem stavař vzděláním, tak by, kdyby se chtěli třeba ujistit o důvěře, jak je ta vila statická, že má statiku bytelnou, že má jaký má teplný a izolační parametry a tak podobně. Děkuju. Jo, třeba poslední případ obchodní. Nabral jsem nemovitost. Klient si myslel, že má úplně obyčejný byt. Byl to obyčejný byt. Bez úprav, bez ničeho. Měl krásný balkon, akorát s krásným výhledem. Já si myslím, že bych mohl třeba nabídnout nějaký správce z té nemovitosti, jako, že tam posekám trávu, když tam budu stůl. To jako na pohodu, jo? Prostě. Jo? Nebytný, že jo? Jako na starost, ale co tam nemůže být 3 metry kráva, že jo? Až tam někdo přijde, že jo?
Já se teď nechci bavit o tom, jestli díky videoprohlídce dokážete prodat nemovitost rychleji, jestli dokážete získat více zákazníků. Nicméně je to super marketingový tah, kterým se dokážete odlišit. A ty videoprohlídky mají ještě další sekundární efekt, že když jsou umístěny na YouTube, tak je tam samozřejmě nějaká návštěvnost. Lidi se na ně dívají a stalo se mi nespočetněkrát, že mi lidé napsali, viděl jsem vaši videoprohlídku na YouTube, líbí se mi, jak odlišně prezentujete nemovitost a byla bych ráda, abyste stejně tak prodával i mou nemovitost. Děje se vám to taky tak, že někdo viděl vaši videoprohlídku a díky tomu jste nabral nemovitost? Mně se to dokonce stalo i tak, že jsem udělal jenom videoprohlídku poskládanou s fotografií. Umístil jsem ji na YouTube, prodal jsem ten byt a zhruba rok poté tu videoprohlídku viděl jeden pán, zavolal mi a zeptal se mě, jestli ta nemovitost je stále na prodej. Já jsem řekl, na prodej není, ale mám téměř stejný byt, jenom o ulici vedle, ve stejném patře, stejné dispozice, stejnou cenu, pojďme se na to podívat. Ten byt jsem ještě neinzeroval a prodal jsem to vlastně na první prohlídce, aniž bych to dal do inzerce. Takže i takhle se dají prodávat nemovitosti a takhle se dají získávat klienti. Díky tomu, že máte, dejme tomu, nazývejme to osobní značku, máte nějaký svůj brand, jste někde na YouTube, jste odlišní, točíte videoprohlídky, lidi to zaujme a díky tomu se s nimi kontaktujete a začnete prodávat jejich nemovitosti. Začátkem 20. století Tomáš Baťa hlásal náš zákazník, náš pán. Absolutně pro klientský přístup, pro zákazníka všechno. A v ten samý okamžik na druhé straně naší země koule Henry Ford, který říkal, můžete mít vůz v jakékoliv barvě, kterou si budete přát, bude-li to černá. Jinak řečeno, vyrábím černý auta, pokud nechceš, máš smůlu. Kdo z nich měl pravdu? Říkám, buďte otevření novým informacím. Tohle je z mé strany všechno. Já vidím, že tady mám ještě nějaký čas. Pokud chcete se mě na něco zeptat, máte možnost. Pokud vás něco zajímá z toho, nějaký konkrétní věci, jestli je tady někdo, klidně se přihlaste.